No, a tak sme ty bambule zavřeli do klece. Zajímavé. A jak to bylo dál? No, když jsme je do té klece zavřeli, tak jsme přemýšleli, co s nimi budeme dál dělat. Být tebou, Leono, tak bych ten klíč od těch zámků sežral. Jsi normální, nechci mít kvůli tobě zdravotní komplikace. Ty tři zámky budou, myslím, stačit. No já ti nevím, co když tu mříž prokoušou. Kolik jsi toho vůbec vypil? Vypil celou flašku vína. Nebojte se, ufonci, já vás vysvobodím. No, a jelikož jsem byl z toho vína úplně namol, tak jsem pak měl další den kocovinu. Hlava mě tak třeštila, že jsem si myslel, že mi ten mozek vybouchne. Kde to jsem? U mě doma. A co tady dělám? To je na delší vyprávění. Jak ses nám vyspinkal, ananasy? Jako docela dobře, ale zdál se mi fakt divnej sen. A o čem? No to mi ani nebudeš věřit. O mimozemšťanech. Ale to nebyl sen. To byla skutečnost. Cože? Jak jako skutečnost? Pojď za mnou. Pane bože, oni zmizeli. Někdo jim pravděpodobně otevřel. A sakra, úplně jsme zapomněli na Štěpánku. Cože jste zapomněli? Na Štěpánku. No to si děláte srandu, že jo? No a jelikož jsme úplně zapomněli na Štěpánku, tak jsme se okamžitě museli vrátit ke mně domů, abychom se ujistili, že je všechno v pořádku. Hele, kde mám tu škodovku? No jo, kde ji máš? Já nevím, byla tady zaparkovaná. To říkáš pořád, Richarde, že jsi to auto zamknul, ale pokaždé ho najdeš úplně na jiném místě. Asi ti to auto někdo šlohnul. A tak jsme museli jít ke mně domů pěšky. Hele, tvoje auto! No jo, co tady dělám, když jsem ho zaparkoval jinde? Když jsme se vrátili ke mně domů, tak jsme netušili, co nás čeká. Tak už asi víme, kdo tu klec otevřel. Jdu si s ní promluvit. Štěpánko, můžeš na okamžik. Štěpánko, říkal jsem ti přece, že máš tady zůstat. Já vím. A ještě jsi k tomu řídila moje auto. Ale to auto jsem neřídila já. No dobře, a kdo to auto teda řídil? Ty dvě bambulky mě sem zpátky odvezly. Neříkej mi, že ty dva mají řidičák. Jo, mají. Dokonce ho ukazovali policajtům při kontrole. A jak jsi se do toho auta dostala, když bylo zamčené? Nebylo zamčené. Ty vlastně svoje auto nikdy nezamykáš, protože na to vždycky zapomeneš. Já jsem ale blbec. No sakra, kde je můj zelený potah, který jsem měl na sedačce?
Bomba! Takže si musím koupit novej. No a tak jsme se rozhodli je poslat zpátky domů. Jenže v tom byl malý háček. A jaký? Netušili jsme, že jejich raketa je poškozená. Tak to je ta vaše plechovka? Pardon, chci říct létající talíř. To nedáme. Musíme, jinak všechno sežerou. Trvalo nám hodiny a hodiny, než jsme raketu společně opravili. Hotovo. Myslím, že by to už mělo lítat. Asi si pak půjdem dát šlofíka, že Richarde? Moje řeč. Bude se mi po vás stýskat. Tady máte něco na památku. Doufám, že se brzy vrátíte. Tak to já doufám, že ne. Na první pohled ty bambůky vypadaly docela roztomile, jako nevinná koťata. Ve skutečnosti to však byly strašné potvory. Mě a Leoně sežrali všechny svetry. Jejich exkrementy vypadaly jako barevná klubka vlny. Máte sebou, pane Ananasi, vzorek toho exkrementu. Ano. Opravdu to vypadá jako klubko. No, dáme to na rozbor do laboratoře a uvidíme, co z toho vyleze.